Tak já vás oficiálně touto cestou všechny zdravím. Přeji vám dobré ráno. Máme dnes 26. prosince, sobotu. A včera k večeru nám tady začalo chumelit, takže se jdeme podívat na žulovou stezku kolem Studče, jak to bude vypadat, protože člověk nikdy neví, jak dlouho ten sníh vydrží, a uvidíme, co nafotíme. Cesty jsou tady povrchově zpevněné, je to tady vysypané štěrkem, takže člověk nepotřebuje žádný turistický boty na to, aby si to prošel. Ale dejte si pozor, když je mokro, bláto tady potkáte. Po posledním vichru se nám tady ukázaly takové překážky, ale ono to časem zmizí. Tady si zkusíme udělat nějakou první fotku. Moje další kroky vedly na Lom Canyon a jeho vyhlídku, kam jsem se dostal po turistické cestě od Potápěčského lomu. Zajímalo mě, jak bude vypadat východ slunce z tohoto místa. Sami si můžete všimnout, že paprsky již svítily mezi stromy. Všechno tam bylo krásně omrzlé a já se těšil na focení. Tady vás chvilku nechám, ať se můžete kochat, a já jdu mezi tím fotit. Sluníčko už nám do toho krásně svítí, tak a teď začne to správné focení.
Jak to tak vypadá, tak bude asi pěkně chumelit za chvilku a sluníčko se nám začíná schovávat. Z vyhlídky dolů k vodě se dostaneme po téhle cestě. Dejte si pozor, jsou tady kameny, kořeny a mohli byste se docela povozit. Takže tamhle nahoře jsme někde byli, tam určitě jsme fotili na začátku, když jsme sem přišli a teď jsme dole u vody. Sluníčko se nám bohužel schovalo, ale taková je příroda, s tímhle člověk nic nenadělá. Ale zase začalo trošku chumelit, proletuje sníh, tak třeba ještě něco napadne. Když se z lomu vydáte touto cestou doleva, po 100 metrech dojdete na místo, kde jsou staré opuštěné haly. Jedná se o pozůstatky dřívějšího kamenného průmyslu kolem Skuče. Z mého dětství si ještě pamatuji, jak to byly koleje a malé vagónky, na kterých jsme se jako děti vozili. Jenom v rychlosti se tam podíváme, ať máte nějakou představu. Tak jsme tady. Tohle tu zbylo. Tak, obloha už se nám vyjasňuje zase. A já už se pomalu vracím zase zpět tam, odkud jsem přišel. Na chvilku jsem se zastavil u téhle kalužiny. Zkusíme něco ufotit, protože se mi líbí to modré nebe vzadu a ten odraz dole ve vodě. Když se z kanionu dáte na opačnou stranu, takže doprava, než jsme šli my, a půjdete stále po cestě, dojdete k druhému lomu, kterému se říká Zvěřinec. U tohoto lomu jsou další opuštěné haly. V létě tu také potkáte spoustu lidí, co se sem jezdí koupat anebo tábořit.
Tak a právě jsme u toho zmíněného lomu. Jak jste si asi stačili všimnout, tak je větší než kaňon. Lomů tady samozřejmě najdete víc, třeba i místní Andrusiův lom. Dalo by se říct, že doteďka jsem tam měl objektiv 10-18 širokouhlej na přírodu a teď jsem tam dal teleobjektiv ještě s konvertorem 1,4. Používám to teda většinou na focení sportu, motocyklových závodů v Hořicích, ale tak jako aby jsme mu taky provětrali kontakty, tak ho teďka taky zkusíme. Takže to byla taková malá procházka po žulové stezce. Doufám, že se vám to líbilo. Šel jsem něco kolem 8 km, víc ne, ale dost často fotím, takže to časově bylo docela takový náročnější. Počasí vyšlo krásně, máme sníh, občas svítilo sluníčko, bylo zataženo. Myslím si, že to vyšlo parádně. Mějte se hezky. Ahoj.